Praga, BCS, známení se s podvozkem legendárního stroje. Teďka budeme stavět ve Česku a možná uvidíme, jak nám ochrany podaří postavit. Tady tam řekl, která vyskovala pára, myslím si to. No já si myslím, že nestavíme dobře. Vy je stavíte ne, protože vy je stavíte vynikajícím způsobem, protože třeba na sedmice máme dvě auta, už máme dvě boudy. Musím říct, že ty boudy jsou jediný z nejlepších za poslední 21 let. Děkuji za rozhovor. Když se podívám na hodinky, máme 10 hodin 43 minut a za to, že už jsme měli 4 boudy, tak to je krásný výkon a musím říct, že tady na sekci číslo 7 ty dvě poslední boudy mimořádně zážené. Zatím jsme velmi spokojeni. Jedeme jednáctu věcí v velké celé Mohlenice, ale pravděpodobně je nepoškodilo, nepoznamenalo se to na jim technickém stavu. Protože to vozidlo je už tradiční, chce to rovněž napálení tím, která toho vozidla je to, přátelé, nikoli stávia, který by se nabízelo podle prvního. Jedeme 21. sezónu mistrovství České republiky a jedeme rovněž tím, že uvidíme, jak se s tím poradí. Teď ještě čekáte největší rodiček a teď si to stojí. Dokonalý ruční stroj. Takže bude se snažit vymyslet taktiku a strategii, která bude k tomu, že se tu nepřevrátí, ale minimálně nezalije tu mánky na druhé straně. Takže radši tady uděláme na trochu zpátky, kdyby to auto se postavilo ještě proti straně a předchozí soupeři. Thank you.
nějaké startující vzce. To jsem to viděl. To je pěkný výkon, já už jsem to fakt viděl na krutou budku.
ale Peťa to zvládl úplně úžasným způsobem. Dokonce se... Takže tady se dám auta kolikem zleva doprava. Setučka musím říct, že je opravdu úžasně nádherně postavená sekce. Tady se odehrává ten pravý trial a opět znova vyhoubnutí na hranu, ale pořád je prosíme, abyste se nám nedotýkali té bílé pásky, aby nemuselo dojít k tomu, co čemu by mělo tady, že by byla zastavená jízda, čekalo by se, až všechno bude napraveno. Tady se teďka hlídá, tady vidíte, číslo 7, jestli sekci nám museli být opustit a přepsali by si zbytečně nějaké trestné body za to, že to prostě nedali. Takže to taky je. Jinak časový limit v té sekci je 12 minut. Pokud ten čas uplyne, je to může dosáhnout. Se samozřejmě sekce číslo 7 a kategorie 3 je to dobře ovládá, takže obvykle to bývá až na samotný závěr. Ale pokud by k tomu došlo, že se pojede na sekci číslo 5, tak vám samozřejmě čas řekneme a včas vás navedeme. Bye.
Tak právě teď jsem dostal... Ukazuje, nevím, možná ten důvod, ale zase pro vás je to vážená velmi důležitá zpráva, jedna důležitá informace. Můžete nás samozřejmě sledovat z trial.cz. Najdete nás také na Facebooku, tam si zadáte některé zadávání a zadáte vlastně heslo Track Trial nebo Rally Trial. To jsou ty oficiální Facebookové stránky nebo oficiální Facebookový to, ale tak můžete najít ten oficiální zábavnější a Martina Vída, mého kolegy ze 4T, který Linharta, který tady pobíhá teďka někde po sekcích a dokonce má kolegu, takže z dnešního závodu. Dneska tu máme dvoukamerový. Já bych tuto chvíli upozornil na sekci číslo 2, kde máme ty oporovody, kde tam dochází celá zajímavé situace a možná, že tam budeme mít i nějakou komplikaci, tam se to na to hodně naklání. Takže sekce číslo 2 je tam hodně náročný, takže si tam lidi můžete podívat.